Tudíž tedy buďte vítáni na této přednášce, která asi dost vybočuje z toho všeho, co jste tady slyšeli, protože nepůjdu moc daleko pod pokličku nějakých jako složitých technologií, budu vám ukazovat celkem základní věci. Zvláštní je to v tom, že vám tady budu ukazovat Microsoftí věci, což by se asi před pár lety nemohlo stát. A zvláštní je to na tom, že to budu ukazovat na Macu, což je ještě o to divnější, že jo. Tady budu ukazovat nějaký programátorský věci na Macu. Taková jako šílenost. Úplně na začátek bych chtěl trošku upřesnit, o čem ta přednáška bude, abyste případně měli možnost ty 2 hodiny nahradit nějakým jiným programem, kdybyste si uvědomili, že to není to, co s touto očekávali. Protože vývojářský svět v Microsoftu může působit tak trochu, že tady budu mluvit o tom, co se děje uvnitř Microsoftu a v čem tam lidé programují, tak aby to mohl evokovat, že jsem třeba z Microsoftu já, což také není pravda. A pokud jste četli popisek, tak překvapený nebudete, že tato přednáška je primárně o vývojářských technologiích, které se používají v té Microsoftí platformě, s tom, co tady Microsoft pro nás nějakým způsobem připravuje, to, co nám nabízí. A úplně jako na začátek bych ještě k tomu dodal, že aby nedošlo nějakému zmatení, tam víte nějaký Microsoft MVP, tak to je prosím vás ocenění za to, že čas od času, třeba v sobotu vyjedu na Open Alt a povídám o těch Microsoftích věcech. Microsoft tyhle ty aktivní lidi oceňuje, proto je tam to Microsoft MVP. Opět to neznamená, že bych byl jakýmkoliv zaměstnancem Microsoftu nebo nějakým jako nadstrčeným koněm, který by vám chtěl nutit ty technologie, protože naopak, já jsem jako typ člověka, který si hodně pečlivě vybírá ty technologie a tak jako Microsoftí technologie vývojářský mám strašně rád, tak ty ostatní zas tak třeba tolik ne. A to je možná odpověď, proč tady nemám Windows a neprogramuju v něm, ale mám tady například ten macOS. Jo. Super, nic se nerozroutilo, je to super. Čili jsem konzultant na volné noze, na full time pomáhám různým firmám se zaváděním Microsoftových technologií, školím týmy, které používají .NET, který už jste asi pravděpodobně někdy slyšeli o této technologii. Věnuju se také cloudovému prostředí a migraci všech těchto projektů do cloudu. Všechny tyhle ty věci, které souvisí s Microsoftem, teď aktuálně dělám, je to takový jako můj koníček i práce zároveň. Jsem autorem webu restapi.cz, kde se věnuju vůbec mojí srdcovce, a to jsou restová API a jejich design. A pokud by se vás nějakým způsobem zajímal víc svět Microsoftu a dotnetích technologií, tak dotnetnews.cz je zpravodaj, který píšu a pravidelně tam zveřejňuji nějaké zajímavosti, novinky, které jsou z toho dotnetího světa, i na odkazy na nějaké komunitní akce, což je jedna z mnoha věcí, které vám tady budu chtít dneska ukázat. Já bych celkově chtěl, abyste na konci této přednášky, která je mimořádně dlouhá, abyste si udělali představu o tom, co Microsoft teď aktuálně dělá, co je to ten .NET, v jakém stavu .NET je, protože on jako prošel docela dlouhým vývojem. Měli byste mít trošku představu i o tom, kde ten .NET stáhnout, jak to zprovoznit, a chtěl by vás motivovat k tomu, co vám ten .NET může dát, nebo proč o tom přemýšlet jako nějaké technologie, kterou můžete používat třeba i paralelně vedle technologií jiných. Případně pokud jsou mezi vámi třeba studenti, kteří hledají takovou tu první platformu, se kterou začít, tak ukázat vám, že .NET je jako jedna z těch možností, že to není úplně tak jako nějaký uzavřený svět, tak jak to dlouhou dobu v Microsoftu bylo. No a mám pro vás připravený demíčko, ve kterém všechno se budu snažit ukázat a bude to takový jako spíše programátorský pak v té další části. Mimochodem na obrázku vidíte loga .NET frameworku. Víte, že se to průběžně měnilo. Microsoft není moc silný v těch obrázcích a infografikách a vlastně v marketingu celkově úplně moc silný není. Bohužel, v tom vývojářském světě to platí ještě víc. Ale tohle všechno je pořád to samé. Pokud jste narazili na některý z těchto obrázků, je to víceméně pořád to samé. Je to pořád ten stejný .NET. Proč vůbec nad tím Microsoftním světem přemýšlet? On má jednu obrovskou výhodu, která donedávna vůbec neplatila. A to sice, že on pokrývá vlastně kompletní ten vývojový cyklus, který vývojář potřebuje od A až do Z. To znamená, někde na začátku, když jsme se to vzali takhle tady odsud, tady takový to DevOps, taková ta osmička klasická, tak Microsoft nám doručuje nějaké vývojářské nástroje, ve kterých můžeme programovat, vytvářet ten náš samotný kód.
Ten kód dneska můžeme také zahostovat už na GitHubu, který je taky Microsoftu. Máme k dispozici něco, čemu se říká Azure DevOps, což je DevOpsácké řešení, kde můžeme také hostovat kód, alternativně pokud vám třeba nevyhovuje GitHub. Je to místo, kde můžete spravovat veškeré pipeliny, co se týče buildů, to znamená, že můžete tam ty aplikace kompilovat, můžete tam ty aplikace testovat a můžete je odtamtud publikovat do jakéhokoliv prostředí. Ale zase, když se bavíme o tom Microsoftním světě, tak dává smysl deployovat do prostředí Microsoft Azure. A Azure jako takový je spravovatelný buď to v cloudu, to znamená prostřednictvím běžného portálu, pomocí CLI nástrojů, dá se to spravovat programově, pomocí PowerShellu, PowerShell už je dneska i na Linuxu a dalších věcí. Nad tím vším můžete dělat monitoring, k čemu slouží Azure Application Insights služba, která sbírá veškeré telemetrie a dokáže to sbírat telemetrie nejenom jako z jedné nějaké monolitické aplikace, ale třeba z nějakého microservice řešení z celé řady služeb, sbírat závislosti mezi vaší aplikací, mezi databázemi, datovými úložištěmi, z CDNek a dalších věcí. To všechno to umí už dneska nějak tak automaticky. A to je vlastně kompletní jako cyklus, který je vlastně pokrytý celou řadou technologií. Jejichž obrovskou výhodou je, že ten jeden vendor ve chvíli, kdy vydá novou verzi .NET frameworku, vydává i novou verzi jazyka C#, vydává novou verzi vývojářských nástrojů, aktualizuje cloudový prostředí, aby tam tyhle věci běžely, aktualizuje devopsácký prostředí, aby se vám to dobře nasazovalo. Máte prostě jednoho krásného dne, obvykle to v listopadu, vydanou vlastně aktuální verzi všeho. A to je docela super. A zároveň jako podotýkám, že nic z toho jako nemusíte používat jako celek. Pokud vám tam něco nevoní, tak to samozřejmě používat nemusíte. Ten cyklus jako přerušíte ve chvíli, když se rozhodnete, že z DevOpsu to poženete třeba do AWSka. Není to problém. Celý ten cyklus je nějakým způsobem customizovatelný. Můžeme popřát všechno lepší k narození, nám .NETu je 20 let. A slyšel jste někdy nějaký pojem třeba .NET Core? Nic? Někdo říká, že jo. V tom je totiž obrovský zmatek, přestože je .NETu dneska 20 let a může to evokovat, že je to pořád jedna stejná technologie, tak to není úplně pravda. Ta technologie prošla obrovskou nějakou inovací před zhruba 4-5 lety, kdy se ta technologie přejmenovala na .NET Core a pak následně zpátky na .NET. Ještě o tom bude řeč. Když byste přemýšleli nad tím, že budete programovat .NETu, tak je tady taková zvláštnost. Když se třeba rozhodnete pro PHP, proč ne, tak máte vanilla PHP, ve kterém můžete programovat. Dělá to někdo? Asi moc ne. Je otázka, jestli vůbec programujete v PHP, ale pravděpodobně si vyberete nějaký framework, který je nad tím napsaný, který bude sloužit pro nějaký váš účel, to, co potřebujete. To samé můžeme říct o Javě. Máme tu Javu, která toho jako moc neumí, je to prostě programovací jazyk, co by jaký měl jako nějaký extra umět. A no, ty programovací jazyk umí plus minus to samé. Ale vy chcete framework, že jo, který vám usnadní tu rutinu. Ve světě .NETu je C#, jakožto programovací jazyk, a .NET framework spolu spojen. Je tam ještě jedna možnost, a to sice, že použijete F#, jakožto nějakou funkcionální podobu, plus .NET framework, ale nejde používat C# jako vanila, jako bez toho frameworku jako takovýho. To je nesmysl, to nejde. A to je možná jako trošku zvláštnost, že vlastně kdykoliv použijete C#, tak už máte na pozadí ten .NET, nějakou část toho frameworku. Ale je to obrovská výhoda, protože všichni, kdo dělají v .NETu, tak používají ty stejná API. Programují v tom samém. Jo? Když někdo přijde jako PHP vývář do určité firmy, tak první otázka je, jako, jaké frameworky umíš. A my děláme v jiném frameworku, ale jo? Tak jsi ochotný se ho naučit. A vy si řeknete, tak jako mám se učit ten nový framework, nebo jako raději se najdu jiný místo. To tady neřešíte, protože všichni používají jeden a ten samý .NET framework. A ty zkušenosti, které někdo pozbíral před těma 20 lety, když ten framework byl v plenkách, tak ty fungují doteď, protože tam zachovaná zpětná kompatibilita. Ono to ani jinak být nemůže, protože ten .NET framework je i ve Windowsech, který jako víte, že jsou neúplně příjemně zabagovaný. .NET framework, a vlastně z toho titulu, měl ten život hodně těžký, protože už bylo i těžký rozšiřovat, protože jako každá změna, kterou do toho musel Microsoft investovat, byla obrovský riziko, že to někde něco rozbije. Nějakou verzi operačního systému, kterou si ani nepamatujete a která se prostě v hromadě firem pořád běžně používá. Je trošku jako zatížený touhletou nevýhodou, ale naštěstí to už je tato éra už je za náma. A zase vysvětlím později proč.
Čili dneska standardně si asi vyberete C Sharp, je tady ještě možnost Visual Basic, o kterém jste možná slyšeli, ale to už je tak jako, takový jako dosluhující jazyk, který se moc nepoužívá, už jsem to dlouho neviděl. A ještě je tady možnost F Sharp, což tady má jako univerzální jazyk, také plně použitelný, alternativní, ale ne úplně tak rozšířený jako C Sharp, který je asi jako standardem v tom dotnetím světě. Tak, teď se podíváme na tu historii. To je věc, která je jako vůbec nejdůležitější trochu rozklíčovat. .NET, Microsoft .NET v roce 2002 byl jako nějakou technologií, kterou to všechno začalo. To je to, co máme zadrátovaný ve Windowsech v nějaký verzi. No, podle toho máme v XPčka starý, tak tam byl nějaký třeba .NET Framework 3.5 nebo něco takového. Pak novější verze Windowsu využívají novější verzi .NETu. A pak se objeví Surfacey, do nich se nainstaluje operační systém a začne to tam dělat breakule, protože se tam objeví nějakých 15 let starý bug, který byl .NET Frameworku a nikdo neví, jako čím to je. Tak se to půl roku opravuje, rok se to deployuje. No, .NET Framework už byl jako těžko rozšířitelný, byl pomalý, byl prostě extrémním způsobem nepoužitelný pro vývojáře. Proto v roce 2016 Microsoft přišel s něčím, co nazval .NET Core. On v podstatě udělal jednoduchou věc, přepsal to znovu a lépe. Není to jako něco úplně nového, každý, kdo sednul k .NET Core, tak chápal, o co jde, protože veškeré ty API z .NET Frameworku se přesunuly do .NET Core. Ale je to napsáno jinak, je to napsáno lépe, optimálněji a je to napsáno bez nějakých jako věcí, které už v tom .NET Frameworku schnily a neměly žádný smysl, nikdo je nepoužíval, ale každý se je bál jako odstranit. Takže se to napsalo znovu, lépe a výrazně rychleji, což jako umožnilo tomu týmu deployovat nové verze prakticky každý měsíc, a když se bavíme o nějakých záplatách a takových věcích, a každý rok se vydává nová verze toho frameworku jako takového. Ještě je to teda udělané tak, že v ty lichý roky, říkám to správně, jo, 2019, lichý rok, v lichý roky se teďka vydávají sudý verze, které jsou long-term supportované, to znamená 3 roky support, a v sudý verze roku, to znamená teď zrovna bude .NET 7, jsou verze, které jsou takzvané GA, nebo taky se říká short-term support, které mají kratší support. Pro nadšence, kteří chtějí prostě novější verzi, ono je to jako stabilní, ale má to kratší prostě tu podporu. To znamená, že tady u té .NET 7 bude support jako jenom rok a půl asi, vyjde nová .NET 8, předpokládá si, že zase migrujete na novou verzi. No a co je hezký, tady vidíte, jak Microsoft vymyslel název .NET Core, což evokuje, že to nějaký jádro, protože ze začátku, když to přepsali, tak nedokázali vzít celý framework a přepsat ho 100% do toho .NET Core. Takže to neumělo úplně všechno, umělo to tak 80% věcí, proto se to jmenovalo .NET Core. Jako panovala taková nejistota kolem toho, jako jestli se to rozšíří, jestli to jako bude fungovat, nebude fungovat. Nakonec jo. Nakonec se z toho stala taková ta jako výchozí technologie, kterou všichni používají, když zakládají nové aplikace. A tak si Microsoft řekl, a tak už to nebude .NET Core, bude to prostě .NET. Takže když se řekne .NET, tak vlastně nikdo teď neví, o čem je řeč. Jo? Jestli je to tady ten .NET framework starý, jestli je to ten .NET Core verze 3.1 nebo 2.1, a nebo jestli už je to ten nový .NET, který už má označení 5, 6, 7, 8. Nicméně dneska, když prostě budete dělat nový aplikace, tak budete dělat v tom novém .NETu. Drtivá většina těch moderních projektů, které se dneska vytváří, už frčí na těchto nových technologií. Takže když se dneska budete učit .NET, tak to jsou tyhle nové věci. A ty starý .NET frameworkové věci najdete třeba ve státní správě, v bankách. Nechci jmenovat další konkrétní firmy, ale prostě ve firmách, kde se něco prostě napsalo a není jako vůle ani důvod ty věci prostě přepisovat, protože ten support tam prostě je. Jo, ale nějak ta technologie se nerozvíjí. A než to přepisovat, tak je levnější třeba koupit jako dražší stroje, aby to prostě frčilo, byť je ta technologie prostě pomalejší. Nějak se tomu nechce? Už. Jaké jsou základní vlastnosti .NET platformy? V první řadě je to teda cross platform, to je první velká změna, starý .NET framework, v tom jste mohli programovat jenom na Windowsech, teďka nově už teda můžete programovat i na Linuxu, na Macu, ale mnohem důležitější je, že můžete ty aplikace hostovat na Linuxu. Jo. Má je třeba použít Docker, vytvořit si vlastní image a nasazovat to do Linuxu, nemusíte běžet na Windowsech.
To, co tady budu ukazovat v tom demíčku hodně, je genericita. Vlastně ten způsob, jak se ty aplikace píšou, je úplně stejný, bez ohledu na to, jestli děláte konzolovku, nebo děláte třeba webovou aplikaci, nebo děláte API, nebo cokoliv jiného. Všechno to programuje vlastně stejným způsobem, jenom jsou tam pak nějaké konkrétní odlišnosti. Jak nám to vypadává. Obrovskou výhodou je rychlost. Zatímco v .NET frameworku starého ta rychlost šla pořád dolů s každou další verzí, tak tady jde pořád nahoru. Vždycky, řekněme, čtvrtinu úsilí, kterou Microsoft tomu věnuje, je, aby ty věci byly rychlejší. Takže s každým releasem, i když nevyužijete ty nové featureky, co tam jsou, tak dostanete výrazně vyšší rychlost. Je modulární, to znamená, že je tam nějaká část, jakož to jádro, který mají všichni vývojáři stejný, a pak jsou tam nějaké balíčky, které tam můžete zapojovat, nějakých pár milionů, prostě tak, jak to znáte z jakýchkoliv jiných systémů, jako je NPM nebo něco podobného. Tak tady je NuGet.org a zapojíte si balíček, který vám řeší serializaci, ano, do XML, do JSONu, do protobufu nebo do čehokoliv dalšího. To, co je asi nejzajímavější, a ještě na to budu mít jeden slide, je použitelnost. A to sice, že když se naučíte dělat v .NETu, tak s tím můžete programovat prakticky cokoliv. Od konzolových aplikací přes webové aplikace, single page aplikace, webová API, mobilní aplikace, desktopové aplikace a hry. Prostě všechno tohle můžete dělat, když umíte .NET. Samozřejmě každý ten typ aplikací má nějaký specifika, takže jako někde se budete muset naučit, jak dělat design těch restových API, někde se budete muset naučit třeba nějaký XAML nebo nějakou takovou specifickou syntaxi. Když budete chtít dělat renderování na straně serveru, tak samozřejmě budete muset pochopit, jak funguje MVC, stará dobrá, starý dobrý architektonický vzor a tak dále. Ale ten .NET je furt stejný. Tak, pak nějaký jako pojmy, abyste si udělali představu, jak to tam vlastně funguje. Vy vlastně programujete v tom C#, no typicky je to C#, tak máte nějaký jako nějakou sestavu projektů, tomu se říká solution, jako řešení. Ta solution se teda skládá z nějakých projektů, to celé zkompilujete pomocí MS Build nástroje. A ten MS Build se podle typu projektu rozhodne, jestli k tomu použije tamhle Roslyn, nebo k tomu použije nějaký F# compiler, případně něco dalšího. Výsledkem té kompilace bývají DLLka nebo exáč v případě Windowsí platformy, ale typicky to jsou ta DLLka, která obsahují tzv. Microsoft Intermediate Language, což je ještě jako mezikrok. Tyhle si DLLka se pak typicky vezmou třeba webové aplikace, hodí se na server a na serveru ještě probíhá jitting pomocí JIT compileru do nativního kódu, podle toho, kde to běží. Což jako teda znamená, že ta kompilace je relativně rychlá, akorát ten start aplikace může být trošku pomalejší, protože tam probíhá tato samotná kompilace. No a ve finále máte hotovou aplikaci, kterou můžete nějakým způsobem hostovat. Je tam plno vychytávek. Teď hlavně s tím .NET Corem a novým .NETem se tam objevilo plno vychytávek, takže třeba ten JIT compiler, který tady vidíte, tak ten třeba umí takové věci, že ten kód, ten nativní kód vygeneruje nějakým způsobem méně optimálně, ale rychle, takže ten start aplikace je docela rychlý, ale zároveň tam běží na pozadí nějaká analýza těch kusů kódu, který vlastně spouštíte nejčastěji, a ty se pak separátně někde na dalších threadech vlastně jitují znovu, ale efektivněji, trvá to sice trošku delší dobu, ale vlastně ty části, ty infrastruktury, které se používají častěji, jsou zkompilovány do nějakého lepšího nativního kódu, aby byl schopen běžet rychleji. A jako odbočka, to AOT compiler, tam je UVP, to se dřív týkalo UVP aplikací, Microsoft se to snaží teďka komponovat do všech typů aplikací průběžně, a jde o to, že vlastně můžete kompilovat rovnou do toho nativního kódu. Když víte, že to poběží třeba na nějaký 64-bitový architektuře Win nebo něco takového, tak vlastně už můžete rovnou vykompilovat ten nativní kód, což trvá sice trošku delší dobu, a ten výsledný zdroják je teda logicky větší, ale pokud vás tyhle dvě věci netrápí, tak ten běh té samotné aplikace je pak rychlejší, což třeba u webových aplikací je úplně jako ideální. Tak, to jsme si vysvětlili, jak to vlastně všechno funguje, ten proces. Teď to, co vidíte tam levo, tak to je vlastně solution, to je to řešení, který se skládá z nějakých projektů. Tak jako asi vývojáři asi budou zhruba tušit, o co jde, co by tam asi tak našli. Ty jednotlivý projekty, které se kompilují, tak z toho vypadnou DLLky, to vidíte tamhle v tom publikace, to je vlastně ta sada smetí, která se vezme a hodí se na ten server, a ono to tam nějak běží, protože se o to postará ten host proces. On si tam najde to, co potřebuje, a spustí to, co potřebuje.
Ale důležitý je, že každý ten projekt, ze kterého vypadne DLLK, tak z toho může vzniknout ještě NuGet balíček. Eventuálně. Ten NuGet balíček se pak hostuje v globálním repozitáři nejčastěji, to je nuget.org. A vlastně jakýkoliv vývojář pak ten NuGet balíček může vzít a zapojit si ho do projektu. Nic vám nebrání mít svůj vlastní privátní repozitář a mít tam své vlastní NuGet balíčky s nějakými třeba firmními nějakými infrastrukturními věcmi nebo věcmi, které prostě nechcete sdílet s ostatními vývojáři, takže to samozřejmě můžete používat také. Tady bych jenom dodal, že jako z logiky věci ty balíčky mají nějaké verzování, to znamená, že vy vždycky říkáte ty top level závislosti, které chcete používat a je tam nějaký transitivní mechanismus, který si postahuje ty závislosti tak, jak potřebuje, aby to fungovalo. Nějakým jako, nějakou jako záhadnou magii to i funguje. Tady přehled těch jednotlivých aplikací, které se dají dotnetu stavět a v zásadě, až tady budu ukazovat tu ukázku, tak si vezmeme hnedka těch prvních pět a ukážeme si ty rozdíly, abyste viděli, že prostě stačí velice jednoduše založit nějaký projekt a že pak stačí jenom málo změnou třeba 5-10 řádků udělat z konzolovky, například to REST API a tak podobně. Takže tohle všechno je nějaký jako portfolio věcí, které se dají stavět. Já jsem historicky asi z tohle všeho vyzkoušel všechno, kromě těch MAUI aplikací, to je celkem nová věc. Dřív jsem na to používal Xamarin. Dělal jsem i pluginy pro Outlook, to už jsem taky zkoušel, někde pod hlavičkou Solitay. A dobrý je, že opravdu jako větší část těch znalostí jsou přenositelné, jenom tam jsou prostě nějaký pak specifika, že musíte vyrobit třeba manifest soubor nebo něco, co člověk poprvé musí jako vyzkoumat a pak už to funguje. Tak a já bych tady jako samozřejmě mohl ukazovat všechny ty typy aplikací, já se věnuju primárně webovým aplikacím, tak budu se věnovat tomu i tady, nebudu tady ukazovat něco, čemu pramálo rozumím. Ten webový workload je tady vymyšlený tak trošku možná také jinak, než byste očekávali. On je to vlastně vymyšlený tak, že když si vezmete ten .NET framework, tak se skládá z takzvaných workloadů. Jeden workload je čistě pro konzolové aplikace, další workload je pro webové aplikace. To znamená, že ten workload vám dá k dispozici nějaký balík, třeba 100 MB nějakých DL knihoven a nějakých infrastrukturních věcí, které můžete používat a vy si můžete vybírat různá paradigmata toho programování. Jestli to říkám úplně tak jako jasně, můžete vytvářet server-side aplikace pomocí MVC, klasický model view controller, nebo můžete použít třeba Razer Pages, což je něco, co vám absolutně nic neříká, ale je to prostě nějaká alternativa k tomu MVCčku. Stejně tak, třeba když děláte API, tak vývoj API můžete použít MVC framework, což je šílený, že jo? Říkáte MVCčko na vývoj API. No, prostě to tak Microsoft někdy před lety vymyslel, tak dlouhý léta se to táhlo a MVCčko se používá na vývoji restových API, ale nově je tam ještě možnost dělat minimal API, díky tomu jsme se toho konečně jako zbavili, tohle černého puntíku. Ale důležitý je, že vlastně vy tyhle věci můžete i v tom jednom projektu kombinovat. Prostě používáte .NET framework, všechny tyhle věci tam můžete mít prostě nastrkaný, všechny je můžete používat. A hezký na tom je, že vy když to pak zkompilujete, tak tam probíhá další optimalizace, který se říká IL trimming. Tady ta optimalizace dělá to, že se dívá na to, co vlastně používáte z celé té sady toho frameworku a tam výsledný vykompilovaný kód obsahuje jenom to, co používáte. Což buď to jako uděláte to hodně bezpečně, takže jde se na úrovni DLL, tak pokud je tam třeba 300 DLL knihoven, tak se najdou ty, které se vůbec nepoužívají a ty se z toho vyhodí. A nebo to jde i na úroveň až membrů, to znamená, že ten proces toho trimmingu se dokáže kouknout na jednotlivé třídy, které v tom DLLku jsou, na jednotlivé metody a když zjistí, že nějakou metodu nepoužíváte, tak prostě ji vyseká pryč, pokud to dokáže bezpečně udělat. Za cenu, že ta kompilace trvá trochu delší dobu. No, výrazně delší dobu, ale není to nic, jako že byste u toho museli týden sedět. Takže to se tam jako docela dost hodí, protože vy máte k dispozici všechno a ten výsledek ten jako nemáte nějak jako potřebu řešit a dělá to za vás automaticky ten mechanismus. Ty aplikace, když se veme webová aplikace, tak máte dvě možnosti, jak ji publikovat.
Buď je to takzvaný self-contained package, kdy se vlastně vezme ten framework celý, k tomu se vezme ten váš kód, to, co jste naprogramovali, udělá se z toho megabalíček, ten megabalíček se udělá pro jednu konkrétní platformu, takže vy, když to vlastně kompilujete, tak musíte říct, ale chci to zahostovat tamhle na tom Macu nebo tamhle na tom Linuxu a vypadne vám už hotový balíček, který tam můžete nasadit. Což má jako tu výhodu, že jste schopni na tom jednom serveru mít zahostováno třeba 1000 takhle samostatných aplikací, každá je izolovaná, každá má svoji vlastní verzi frameworku, jakkoliv opečovanou, jakkoliv upravenou a je úplně izolovaná od těch ostatních. Nevýhodou je, že když budete chtít pečovat tu aplikaci, třeba jedna nová verze frameworku, tak to musíte znovu vypublikovat, abyste zase do toho balíčku našroubovali celý ten framework, tu novou aktualizaci a vypublikovali to všechno najednou. To je trošku jako nevýhoda. Pak je tu druhá možnost. Ta druhá možnost asi tušíte, je to o tom, že vezmete jenom ten váš kód, jenom to, co jste naprogramovali vy, a ten pak jenom prostě nasadíte na nějaký stroj, kde už je připravený ten framework. To znamená, že ten framework není součástí balíčku, ale už leží na tom stroji a čeká na to, až nad ním poběží ten váš kód. Tam je pak samozřejmě výhoda v tom, že ten správce toho serveru může aktualizovat framework, na kterým to běží, a ten váš kód nemusíte znovu publikovat. Ten je pořád stejný, ale to, co je pod tím, tak to máte automaticky ozáplatovaný. Používají se obě ty cesty, každému vyhovuje něco jiného podle typu projektů. Co se týče programování, když se rozhodnete, že budete programovat v .NETu, tak se k tomu nejčastěji používá na Windowsech Visual Studio. Visual Studio je zdarma, je tam nějaká community verze, kterou pro nekomerční účely můžete používat, můžete se v tom naučit programovat. Nic vás to nestojí. Alternativně můžete použít Visual Studio Code, což předpokládám asi všichni znáte, a to bych úplně nedoporučil, protože to Visual Studio Code je spíš jako hodný pro ty frontendové projekty a nenabízí tolik užitečných funkcí pro backend vývojáře. Jo, není tam automaticky jako nějaká dekompilace třeba kódu, není tam tak praktický pohyb potom po té solušně a takovéhle další věci. To funguje mnohem lépe v tom plnohodnotném Visual Studio. Pak ještě Visual Studio for Mac, to je past, připravená speciálně pro ty, co by si mysleli, že Visual Studio funguje i pro Mac, tak to není pravda. Je to vlastně Xamarin Studio, který Microsoft potom, co ho koupil, přejmenoval na Visual Studio for Mac. Udělal na tom nějakou práci, to zásluhy se nedají upřít, ale je to naprosto odlišný od toho plnohodnotného Visual Studia. A pokud byste začínali s .NETem, tak můžete to zkusit, protože tam vás jako nic nebude v zásadě limitovat. Pokud už .NETu programujete a zkusili byste, tak to Visual Studio for Mac zjistíte, že to jinak ovládá, jinak se v tom programuje a nebude vám to vyhovovat. Používají to hodně vývojáři, kteří třeba dělají právě v tom MAUI a v tady těch technologiích původně v Xamarinu, třeba mobilky nebo desktopové aplikace, tak potom sáhnou. Já nepoužívám z těch Microsoftových věcí nic, já používám Rider, což je od JetBrainsu, podobně jako třeba ReSharper a další jiný software, který je sice placený, ale stojí to pár korun a vyhovuje mi to víc, pro mě praktičtější. Tak, teď ještě pár takových jako věcí, co se týče Microsoftu jako takového a nějakých těch předplatných a takovýchhle věcí. Jak to v tom světě funguje? Víceméně, pokud se budete s tím chtít začít hrát, tak je to jenom o tom, že si stáhnete to Visual Studio Community, třeba na Windowsech, a máte tam všechno. Ono vám to prostě nainstaluje kompletně aktuální SDKčko, aktuální verzi C-Sharpu, budete mít dispozici, prostě všechno, nic dalšího neděláte. Pokud byste se rozhodli tou cestu, jako tady mám třeba já Rider, tak si musíte nainstalovat SDKčko .NETí a ten Rider. Ako to. Je to jako stejný, jako asi u čehokoliv jiného, taky si prostě musíte nejdříve zajistit podporu toho programovacího jazyka a frameworku a pak si vyberete nějaký IDčko, ve kterém programujete. Pak jakoby, když se tomu .NETu budete víc věnovat a budete si třeba hledat nějaké uplatnění, že byste pracovali v nějaké firmě, která se .NETu věnuje, tak firmy, je to docela divočina. Zkusím to tak nějak nastínit. Firmy, které programují v .NETu, mají tendenci stát se partnery Microsoftu. Přemýšlím, proč to dělají. Oni jako partneři Microsoftu zaplatí Microsoftu nějaký bakšiš a Microsoft jim za to, že jsou v nějaký úrovni partnerství, dá k dispozici nástroje a nějaké licence. A teď jakoby ty firmy jsou v různých úrovních toho partnerství, to znamená, mohou být na úrovni třeba nějaký silver partner pro cloud, gold partner pro develop a tak podobně.
aby se stali tím partnerem, tak krom toho, že musí zaplatit pár korun, tak taky potřebují mít v týmu vývojáře, kteří jsou certifikovaní. Jo? Takže vy vlastně velice často, když přijdete do nějaké firmy, tak ta firma vás bude mít třeba i tendenci certifikovat, což znamená, že se naučíte nějakou technologii používat, Microsoft na to má kurzy, má na to materiály, pak přijdete do certifikačního střediska, tam během hodiny jako vyškrtáte nějaký test, dneska už to dá udělat i online, a stanete se třeba Microsoft Certified Developer. A to, že se stanete Microsoft Certified Developer, to je super pro tu firmu, protože jste jeden třeba z pěti, který oni potřebují pro to, aby mohli zažádat toto partnerství. Oni za to zažádají, dají tomu nějakých pár korun a Microsoft jim dá licence. A vy ty licence pak dostanete, když v té firmě jste. Je to prostě jako dobře vymyšlený. Takže vy, ať přijdete do jakékoliv firmy, tak vy si nemusíte kupovat žádné nástroje, nic. Ta firma většinou jenom řekne, tady přišel Mirek Zavináč Miroslavolec.cz, zapojím si ho do svého Active Directory a přiřadím mu licenci, kterou mi Microsoft dal. Jo, to je prostě celý, co z toho vychází. A to předplatný je takzvaný Visual Studio Subscription, který vám umožní používat vyšší verze Visual Studia, který jako neumí de facto nic moc navíc pro běžný vývojáře. A tyhle ty verze Studia jsou ještě k tomu pak spjatý třeba s Azurem, takže ještě dostanete nějaký třeba měsíční kredit na Azure. Ta většina těch předplatných vám dá $150 měsíčně, které můžete propálit. Takže jako když přijdete do nějaké firmy a tam si programujete a máte tu subscription, což máte, tak automaticky můžete na Azure si psát třeba svoje vlastní projekty a propálit tam $150 měsíčně, což je jako už docela zajímavý. No a pak se s tím hrozně šmelí, takže čas od času se někdo ozve a řekne, a pane Hles, nechtěli byste se jakoby přidat k nám do firmy, my bychom se rádi stali tím partnerem. Jo, a teď firmy jakoby pomalu jsou schopný zaplatit jenom za to, že vy máte nějakou certifikaci a oni to zrovna jako potřebují. Jo, a takovýhle věci, které už tak hezký nejsou. Ale vymyšlený je to dobře. Celkově jako dokumentace, kterou Microsoft produkuje poslední roky, je velmi kvalitní, což se nedalo v minulosti vůbec říct. To něco najít bylo prakticky nemožné. Dnes je ta situace výrazně lepší. Ona celkově jako situace Microsoftu je lepší od té doby, co je tam Satya Nadella. A vy v dokumentaci najdete všechno. Když se chcete naučit programovat v .NETu nebo dělat třeba mobilní aplikace v .NETu, tak prostě jedna možnost je, že jste aktivní, otevřete si dokumentaci a tam si to všechno vyčtete, projdete si tutoriály a naučíte se to. Druhá možnost je, že si koupíte nějaký online kurz nebo přijde do firmy někdo jako já a tu firmu to naučí. Ale jako pokud jste samostatný, tak ty materiály jsou zdarma k dispozici. Existuje takzvaný Learn portál. To je vlastně všechno stejná stránka, docs.microsoft.com, můžete si to i vyzkoušet. Ten Learn portál obsahuje studijní kurzy, které tam napsali různí nadšenci kolem Microsoftu a je to vlastně kurz, kde sbíráte nějaké body, no tak budiš, jako je to takový jako gamifikační prvek, ale primárně se tam naučíte ty jednotlivé technologie používat, projdete si tím kurzem. Pokud vás to baví hodně, tak můžete jít do certifikací a přihlásit se na ty samotné zkoušky, jak říkám, je tam nějaká jako osnova, kterou byste se měli naučit. Microsoft tomu vydává knížky, ty se dají koupit na Amazonu, třeba v Kindle verzi, nebo různě postahovat. Pak jsou k tomu různý dumpy, kde jsou jako ukázky těch testů, jak vypadají ty otázky, odpovědi. A ty samotné certifikace pak dělá většinou nějaký středisko typu GOPAS v Praze nebo v Brně. Nebo se to dá udělat teda i online, kde na základě těch certifikačních zkoušek pak dostáváte teda nějaký ty takovýhle badge. Co je super je, že hodně těch věcí je přenášeno online, hodně těch aktivit, které Microsoft dělá. Týká se to jednak jedné z největších konferencí .NET Conf.net, to je virtuální konference, kde je vždycky představena nová verze .NETu, takže jako vidíte všechny ty novinky, je tam já nevím nějakých třeba 40 přednášek, 50 přednášek, kde je ukázáno všechno, co je nové, co byste měli vidět. Jsou různé show, to jsou pravidelné pořady, kde ty největší nadšenci, produktoví manažeři v Microsoftu dělají třeba hodinové, dvouhodinové streamy, kde ukazují nějaké jako novinky, které se chystají nebo které se objevily. A v podstatě mám pocit, že asi každý Microsoftí tým má i stand-upy veřejně. Takže třeba webové technologie, takzvaný ASP.NET Core, má svůj vlastní stand-up a jednou za týden ty lidi, kteří to programují, tak prostě online ukazují, co naprogramovali, co se chystají dělat, můžete jim poskytnout zpětnou vazbu, nějaký návrhy a všechno vlastně vidíte online. Zase, až budete mít tuhletu prezentaci, tak se na všechny tyhle věci můžete prokliknout a vyzkoušet si to.
A jedna motivace pro někoho, proč vlastně přemýšlet nad tím, proč vlastně programovat v těch Microsoftových věcech, je ten komplexní ekosystém. Jakoby nejenom ten vývojářský, to jsme si vysvětlili, že je kompletně pokrytý, ale někomu může imponovat to, že Microsoft autorem operačního systému, že autorem Visual Studio Code, já jsem nezmínil TypeScript třeba, že jo, taky autorství Microsoftí. A pak na těch Windowsech máte MS Teams, to je taky Microsoftí, můžete si proto psát pluginy, OneDrive. Je tam docela dobře propojená Active Directory, Azure Active Directory, Office 365 se na to dají navázat, Azure accounty se na to dají navázat. Když se programuje v .NETu, tak většinou se používá SQL Server jako relační databáze, když se bavíme o relačních databázích, ne že by nešlo použít cokoliv jiného, ale to je jako běžný. Případně Azure DevOps jakožto nějaký nástroj pro tu týmovou spolupráci. Takže tohle všechno vlastně máte k dispozici. Pro mě to třeba argument není, protože já řadu těch věcí od Microsoftu rád nemám. Třeba MS Teams třeba já moc rád nemám. A asi ani OneDrive moc rád nemám. A když na to přijde, tak ani ty Office zas tak moc nemusím. Ale ty vývojářské věci se mi jako v zásadě líbí. Jsou nějaké věci, které na Microsoftu ještě jako také rád nemám, a to tady jenom jako zmíním. Nemusíte s tím jako nějak souhlasit, nebo pravděpodobně pokud se nějak víc té oblasti nepohybujete, tak vám to nepřijde. Microsoft hodně často kupuje různé firmy, různé projekty, které můžou skončit různým způsobem. Velice často něco Microsoft koupí proto, aby to následně umlčel, ubil a nahradil nějakým vlastním produktem, který je teda jakože lepší. A nebo často něco koupí a rebrandují to, takže je to pak ta stejná věc, to je vlastně příklad toho Visual Studio for Mac, ale vlastně je to, co to bylo v minulosti. Když se podíváte třeba na případ, kdy to dopadlo dobře, tak to je třeba GitHub, jo, kde jako těch funkcionalit tam přibývá poměrně dost. Myslím si, že to je jedna z mála situací, kdy Microsoft adoptoval produkt, který opravdu dá rozvíjí a který má nějaký potenciál. Jak jsem řekl, trošku problém je to s brandingem, takže hromada věcí v Microsoftu se jmenuje každé dva roky jinak. Takže bylo třeba Team Foundation Server, pak se to přejmenovalo na Visual Studio Online, pak na Visual Studio Team Services a pak na Azure DevOps Services. Teď už je tak jako ta doba, kdyby se to zase mohlo změnit. A je to prostě proto, že tam nějaká vize na další dva roky, je tam nějaký nový projekták, který má nějakou představu, jak by to mohlo v těch dalších dvou letech vypadat a napadne ho. A teď by to mohlo být online, pojďme zdůraznit, že to bude jako onlineový produkt. A teď to jako bude zaměřený na veškerý týmový služby, tak to bude jako Team Services, to není Visual Studio Online, to je blbý, že jo. A takhle se to furt mění, no, tak to je jako trošku nepříjemný. Druhá věc je určitý strach z toho, že nové věci, které Microsoft udělá, se nedožijou příštího rána, což je jako oprávněný strach. Stalo se to s technologií Silverlight, stalo se to třeba s Windows Phony. Jestli jste zaznamenali vůbec, že taková platforma byla, tak pro mě, protože mě to docela zaujalo, já jsem proto programoval nějaký aplikace, vydělal jsem si na pivo, jak se říká. Oni to jako několikrát tu platformu předělávali, já jsem musel kvůli tomu všechny aplikace přepisovat a znovu nasazovat. Nakonec ta platforma úplně zemřela. Jo, jako obrovská škoda, přitom to jako celkem potenciál mělo, ale bohužel Microsoft má tu jako schopnost, že často vstupuje do různých segmentů trhu příliš pozdě a zkouší prorazit třeba i s dobrým produktem, ale prostě už to jako nedokáže prosadit. Jo. A těch jako příkladů bychom našli hromadu. A ta nenávist vůči Internet Exploreru, která jako je asi oprávněná, kterou se snažil Microsoft několikrát nahradit, jako nikdy nedopadla dobře. Když se podíváme na tržní podíl prohlížečů, tak ani tady se jako nic moc nepovedlo. Z vývojářských technologií je strašně zajímavý Blazor Web Assembly, to vám tady pak v krátkosti také ukážu. No, představte si, že prostě Microsoft dostal takový nápad, že by se dali programovat .NET a C# aplikace a vznikla by z toho nějaká SPA aplikace, která běží na straně klienta a nepotřebujete k tomu JavaScript. Jo, to je jako geniální nápad, akorát, že už vlastně ve všech firmách jsou výváři, kteří v tom JavaScriptu píšou. A nikdo ten geniální nápad už dneska moc neocení. Takže je to vlastně technologie s obrovským potenciálem, která prostě přišla jako už pozdě a dneska to vlastně ocení jenom třeba dotnetí týmy, které dělaly desktopové aplikace a dneska chtějí jít do webu. O JavaScriptu neví nic, než jenom, že to existuje a chtějí ten tým prostě dostat do toho webového prostředí. Tak jako pro ně WebAssembly zajímavou technologií. Jo.
pro vývojáře, kteří už novovývojářské týmy, kteří dělají v nějakém frontendovém frameworku plus, mají k tomu nějaké REST API, těžko přesvědčí Microsoft, aby použili Blazor WebAssembly. A prodejte softwarových cedníků. To je takový jako blbý, ale ty produkty jsou fakt děravý. No. Hodně věcí, které Microsoft udělá, je prostě poznamenáno tím, že nejsou moc dobře odladěný a že jsou jako dost děravý. Proto se jim snažím vyhýbat. A naštěstí zrovna ten .NET tam to asi úplně tolik neplatí, ten je docela dost odladěný u těch ostatních věcí, ať už to jsou Teamsy, nebo Azure Data Studio pro správu databází a další, tak tam je ta situace výrazně horší. Tak asi nastal správný čas, aby jsme tady něco málo nakódovali a aby jsme si to trošku ukázali. Ale než tady budu něco programovat, tak já bych vám dal už teď trošku jako prostor pro nějaké dotazy, co se týče toho, co jsem vám ukázal. Protože jsme to vzali jako z toho jako z těch koletový hladiny, abyste viděli, co to ten Microsoft a ty technologie jsou. Teď už to bude hodně vývojářský. Tak možná, jestli teď máte nějaké dotazy ohledně toho, co jsem ukazoval. Jo, všechno všem jasný. Žádný dotaz. Je mezi váma třeba někdo, kdo už do .NETu, jste říkali, že programujete, ale kdo třeba by chtěl do .NETu jít, jakože je to nějaká jako možnost, kterou zvažujete? Kdo z vás jste vývojáři, jenom pro zajímavost? Dobře. není mnoho. A, dobře, nevadí. Tak jo, jestli nejsou dotazy, tak pojďme na ukázku. Já vám v tomhletom demíčku ukážu nějaký ty základní nástroje, jako z pohledu člověka, který teď přijde jako k počítači a řekne si, tak jak to vypadá v tom .NETu, jak je to těžké v tom začít programovat, to jako musí být docela jako halus, ne? Že zatím ten Microsoft a všechno kolem mě je takový jako složitý. Tak, pojďme se na to podívat. Jako první kroky budou směřovat na Google, kde napíšete .NET download pravděpodobně a pod tím prvním odkazem najdeme k dispozici jednotlivý verze .NETu ke stažení. To je asi jako běžná cesta, kterou uděláte vy, pokud máte blízko k Linuxu, protože si budete chtít nainstalovat .NET SDK, aby v tom vašem počítači žilo tím svým životem. A pak si k tomu budete chtít stáhnout nějaký vývojářský prostředí. Já bych třeba volil ten JetBrains Rider, ten mám nejraději. Ale jako můžete jakékoliv jiné prostředí. Tak to je jako první věc a ve finále to není nic, než že si tady vyberete správnou verzi. Dneska je vlastně aktuální .NET 6. Je k dispozici buď to SDKčko nebo nějaké samostatné runtimey, ale jako vývojáři chcete SDKčko, chcete plnou palbu, že jo? Takže si tady vyberete nějaký vhodný balíček podle platformy a ten si nainstalujete tak, jak jste zvyklí. Pokud byste to chtěli dělat na Windowsech, tak si představuju, že napíšu něco jako Visual Studio Download. No a tady máte Free Download Community verze. A tam je samozřejmě takový ten pořádně nadupaný installer, jak Microsoft většinou dělá, takže tam milion zaškrtáváte, můžete si vybrat, co všechno budete chtít přidat. Ale obvykle už je tam předzaškrtnuto to, co potřebujete pro vývoj těch webových aplikací. Takže dáte jenom, že chcete dělat webové aplikace a budete tam mít všechno připravené, všechno, co potřebujete, se vám nainstaluje. Takže ať tak, či onak, jako skončíte na tom, že máte připravený prostředí pro vývoj. A já to budu ukazovat tady ve složce. Po instalaci je k dispozici nástroj .NET. Ten nástroj .NET má celou řadu vlastností. A pomocí .NET Info se dá zobrazit, co za SDKčka tam používám. Takže teď tady mám konkrétně 6.0, to je to aktuální, stabilní, dlouhodobě supportovaný. Pak mám ještě nějakou preview a RC verzi, které tady ukazovat nebudu. A je vlastně na vás, které používáte, můžete na různých projektech používat různé verze a mít v počítači nainstalovaný všechny, jako ničemu to nevadí. Já mám tady soubor global.json, což je JSONovský soubor, který říká, že chci použít tuhletu verzi 6.0.301, minimálně. No, když si nainstaluji něco novější, tak se to automaticky updatene, ale neupdatene se mi to na ty preview.
Buď použijete to IDčko a tam si klikáte, to na tom není moc asi co k ukazování, klikat umíme každý, takže tam si prostě proklikáte tím, jaký typ projektu chcete založit, nebo pokud je vám blížší příkazová řádka, tak můžete zakládat ty projekty z příkazové řádky. Já jsem tady měl takový nápad, že bych tady udělal aplikaci Timing, která bude ukazovat aktuální čas, ducha plná aplikace, a budu jí průběžně jakoby měnit ten typ té aplikace, abyste viděli ty rozdíly. No a to, čím já začnu, že udělám .NET New, zase pro zajímavost přepínačem list je vidět ten seznam typu aplikací, které lze v .NETu postavit. To není konečný seznam, ještě existují šablony dalších typů projektů, které si můžete dostahovat. Tohle je jako základní sestava, která tam je připravená. Já teď začnu, čím já začnu? Začnu konzolovkou asi. Začneme konzolovkou, to je to nejjednodušší, co existuje. Takže si dám .NET New konzole, nebudu to nějak pojmenovávat, to znamená, že ono to udělá to, že si vezme ten název složky timing a vyrobí mi to timing.cseproje, což je projektový soubor té nové aplikace a je tam jediný soubor program.cs. Tak já to otevřu teďka asi v Rideru. Důvěřovat a otevřít. Tak konzolovka není zrovna jako nic extra, když tady jako vyhodím ten komentář, tak je tady jenom Hello World, nic víc to nedělá. Taková zajímavost, jo? Pro mě na RGS nikde není uvedená, najednou je tam dostupná, jak je to možný, že jo? Je to proto, že tohle je nová funkcionalita toho jazyka, ve skutečnosti tam je třída program.cs a je tam metoda statická, která se jmenuje main. A on tady není jenom vidět, jo? On je tam implicitně. Tak to je jako zajímavost. Každopádně, když tohle spustím, kliknu tady na run, tak se vlastně zkompiluje ta samotná aplikace. Výsledek je, že mi to teda vypíše Hello World, které jinak vzniká vždycky složka bin, ve které jsou ty jednotlivé binárky. Protože jsem v debug modu, tak mám složku debug, teď dotne čestě ten cílový framework, na kterým to běží, a mám tady aplikaci, která se jmenuje Timing. A teď, když už je to zkompilováno, tak bych mohl zavolat příkaz .NET, a jestli se nepletu, tak timing dololo, a vypíše to okamžitě Hello World. Teď už tam neprobíhá ta kompilace, už to prostě automaticky provede. Jinak to délko je tam samozřejmě jedno, to je název té mé aplikace. Ty knihovny toho frameworku tam vidět nejsou, protože jsou v tom počítači a ono si je to dokáže automaticky najít. O to se postaral ten příkaz .NET, ten si našel tu aktuální verzi. Je tady soubor runtime config, na který se to koukne a zjistí, aha, tak bych měl použít verzi 6.0 anebo nějakou vyšší. A to jsou všechno jako věci, které se dějí automaticky, do toho jako nezasahujete, to jenom ukazuju princip, jak to funguje. Tak, to je jako jednoduchá konzolovka. Co bych vám ukázal? Pojďme to trošku možná, ale jenom tak jako lehce zkomplikovat, aby jsme měli nějakou půdu pro další demíčko, abyste viděli nějaký další pojmy. Tak já udělám to, že tady udělám ještě jeden projekt a ten se bude jmenovat timing.lib a bude to, řekněme, knihovna. A bude se to jmenovat .NET New a tentokrát to bude class.lib. To znamená C-sharpová knihovna, kterou můžu pak používat na různých projektech. Může poskytovat nějaký data nebo může prostě dělat nějaké rutiny. A vytvořím si tu solution. Solution zase bude se jmenovat klidně ten timing. Solution vlastně zastřeší tyhle ty dva projekty a pospojuje je, jo, abych tam toho mohl mít víc. Protože někdo neprogramuje tak, že by měl jenom jeden projekt. To je k ničemu. Takže mám tady solutionu a teď si tam přidám existující projekt, to je ten timing, to už jste tady viděli. A přidám si sem ten druhý projekt a to je lib. A vypadá to pak teda zhruba nějak takhle, jo, je tady timing a je tady lib. Můžeme si vytvořit v tom libu i nějakou třídu, tak bude tady řekněme timing servisa. A co bude umět? To trošku zvětším, aby to bylo vědět líp. Co by mohla umět? Bude vracet nějak,
nějaké informace o aktuálním času, tak ještě si udělám jednu třídu. Public class time info. A řekněme, že to bude datetime, bude to aktuální nějaký čas. Nic víc tady není potřeba pro tyto technikálie. Ta metoda bude teda vracet na ten time info. A bude se jmenovat get current time třeba. Nic dalšího tam nebude. Vytvořím novou instanci time info a tu property time now nastavím na daytime UTC now třeba. No ještě bych to mohl hodit do samostatných souborů. Rider má docela šikovný refactoring, takže tady můžu dát rovnou, aby mi to upravilo ty názvy těch tříd, takže to vypadá trošku čistěji. No a to, co teď můžu vlastně udělat, je, že z toho původního projektu, z té konzolovky, si přidám závislost na tu samotnou knihovnu, takže ji teďka budu používat. A dělám to proto, abych vám pak později ukázal, že to budu vlastně v jiných typech projektů používat. No a tu konzolovku teda upravíme. Zatím nebudu používat dependency injection, udělám to úplně nejprimitivnějším způsobem. Udělám tady novou instanci timing servisy, zavolám getCurrentTime. A výsledek je takový, že mi to nevrátí nic zajímavého, protože jsem nezavolal now. Jo, teď to bude vracet teda čas. No, to asi není nic, co by vás překvapilo. Kdybych chtěl použít nějakou věc, kterou ten framework neumí, třeba serializaci, což on teda jako shodou okolností umí, ale já tady chci ukázat, jak to funguje, tak mohu použít nějaké závislosti, nějaké balíčky z toho globálního repozitáře, což se dělá. Ono tady ve vizuálním tom, ale já jsem zvyklý to tady takhle psát. Zavolám si package referenci, že chci tady zapojit a budu tady zapojovat třeba Newtonsoft JSON. Znáte Newtonsoft JSON na nějakých ostatních platformách? Neznáte. Balíček, který umožňuje serializovat do JSONu, případně deserializovat JSON do objektů. Tak, tyjo, 13.01, to je každou chvíli nová verze, tak doufám, že to bude dělat to, co si myslím, že to dělá. No a díky tomu jsem teď schopen třeba tohle serializovat, takže pojďme si z toho udělat nějaký JSON. String JSON rovná se, a bývalo to JSON convert. A serializuj mi objekt a zase tam dám tohle. A ten JSON teďka vypíšu. Jo a výsledek je takový, že... to jako nepochopil úplně špatně, ale... Není asi zřejmý, že jsem chtěl udělat něco třeba takového now. A nebo víte co, uděláme to tak, že tam hodíme celý ten objekt. Tak jo, tak teď už je to nějaká JSONská struktura s vlastností now. No a to, co z toho vypadlo, proč to vlastně ukazuje, že v těch binárkách teď vlastně mám jednak ten timing, to je ten původní projekt, teď už tady mám timing.lib.dll, a mám tady i ten Newtonsoft JSON, protože to je nad rámec frameworku, to jsem si tam přidal. No a jedna z věcí, co bych mohl udělat, když jsem říkal, že ten timing clip, který teď teda umí vracet aktuální čas, by mohla být i knihovna, kterou použije jiný vývojář, tak já jenom ve vlastnostech nastavím, že z toho chci generovat balíček během buildu. Můžu vlastně nechat jenom zbuildit. A... to tam nevidím. Jo, je to v libu. A někde tady v libu. Pořád to nevidím. Zkusím to ještě spustit. By se měl objevit NuGet balíček. A to se mi nějak teďka neobjevuje. Jestli jsem ještě na něco teda nezapomněl. Ale vypadá, že by to mělo být správně. Nevadíš, tak vám to ukážu hnedka v zápětí na jiném příkladě. Jo, tady je schovaný nuspec file a někde tady nupcg, ale možná ho jenom nevidím. Tady je. Jo, takže tady je balíček nupcg. Tohle bych mohl nahrát na stránku nuget.org. Nějak automatizovaně. Nuget.org je vlastně ten globální repozitář.
a tady je zahostováno x milionů právě různých balíčků. To bych tam mohl teďka nazdílet a jiný výváře by to mohli používat. A používali by to právě tak, že by zase ve svém projektu udělali něco jako package reference include timing.lib a měli by ho tam. Tak, teď jsme si ukázali konzolovku. Jedna věc, co tady z toho jde teďka rovnou vyrobit, je, že já přímo ten projekt označím jako NuGet balíček, který bude instalovatelný a udělám z toho takzvaný .NET tool, což prostě nějaký programek příkazový řádky. Jediné, co udělám, je, že tady řeknu, že to chci zase generovat jako balíček. Druhá věc, co potřebuju říct, je, že se to má zabalit jako balíček, jako tool, což se nastaví vlastností pack-as-tool true. A teď to v té příkazové řádce budu potřebovat nějak spouštět, takže to má tool command name, to je příkaz. A třeba open alt. To jsem si dneska zkoušel, že to fungovalo, tak snad to bude fungovat i teď. Což jako když to spustím, tak je to pořád jako stejná konzolová aplikace, na tom není nic zvláštního. Co je ale zajímavé je, že už nám tady vypadne timing 1.0.0 npkg. A já si ho můžu nainstalovat. To znamená, řeknu, že chci nainstalovat nový .NET tool. Bude to s přepínačem G, jakožto, že je to globální nástroj. Teď řeknu, jak se jmenuje. Jmenuje se Timing, tak se jmenuje ten projekt. A tohle by mělo standardně stačit, jo? Ale ono to nestačí, protože on teďka hledá na tom nuget.org a já jsem to tam nevypublikoval. Takže já mu řeknu, ať hledá jinde. Add source.lomeno, to je ten aktuální adresář. A hned mi to řekne, teda tento nástroj lze vyvolat pomocí následujícího příkazu openalt. A když navolám openalt, tak mi to vypíše ten JSON. Takže vlastně jakoukoliv konzolovku, kterou v tom dotnetu takhle udělám, tak můžu udělat jako nějaký nástroj příkazový řádky, který si takhle provolávám. Jo, ty se vám neukazovali, že tam budou předávat nějaké argumenty, další věci, ale základů, takhle jednoduchý to je. Napadá vás tomu něco, když to vidíte? Super, tak jo. Tak teď tady mám napsáno další bude REST API. Už to vrací JSON, tak by to mohlo být klidně RESTový API. Pojďme to teda překlopit do webové aplikace a udělat z toho REST API. To, co jsem vám trošku zatajil, je, že doteď tady používá Microsoft Net SDK, což je ta základní sada SDKčková, ta základní část frameworku. Tam není nic, co se týče webu, nemá to smysl. Když budu chtít používat nějaký webový framework, nějakou část toho nářadí, tak tady musím přidat .web. Tady v závislostech by se mělo objevit tady frameworks, druhý framework .NET Core, což je ten základní, a pak je tady ASP.NET Core, který je napsaný nad ním. ASP.NET Core je vlastně kompletní webový framework. Takže teď jsem si tam nenápadně připojil hromadu dalších funkcionalit. Abych z toho udělal webovou aplikaci, tak já už to udělám, jak se to dělá ponovu. Si vytvořím něco, čemu se říká Web Application Builder, který slouží ke konfiguraci toho webového projektu. A udělám webapplication.createBuilder.args, to jsou ty argumenty, které tam mohou přijít eventuálně zvenku. A mým cílem bude nad tím zavolat build. Když tu konfiguraci, kterou jsem tam jako nějak moc neuváděl, s buildím, tak z toho vznikne application. No a tu application, protože je to teda web, tak budu moc spustit. Já to udělám jako run async. Tohle si to teď zakomentujeme na chvíli. Takže teď se mi spouští webový server. No, on toho jako moc neumí, ale když to spustím, tak vidíte, že tam localhost 5001. To nic tam tuhle chvíli neumí. Ale já do té pipeliny, ty objavovací pipeliny teďka nastavím, že pokud někdo zavolá endpoint, který se bude jmenovat lomeno time, tak co budeme dělat? Tak můžeme udělat to samé, co jsme dělali tady. Můžeme vlastně vzít tohle všechno. Ten serializer už nepotřebujeme. Získáme ten aktuální objekt. Jenom připomínám, že je to teda time info. Zavolám return results.ok
time. A jestli jsem nic nepokazil, což tady snad asi nešlo snad nic pokazit, tak mám, ono to není jako plain, to je vidět tady, ale mám prostě hotový webový projekt, je to webový API a na základě té URL, co tam volám, mi to vrací JSON. Jo. Ta serializace tam teď proběhla automaticky. To už jsem nedělal pomocí toho Newtons of JSONu. Je to nějaká automatická serializace, protože ten člověk, co psal Newtons of JSON, přišel do Microsoftu a napsal optimálnější serializér, trošku rychlejší, a ten funguje automaticky na pozadí tohle, co jsem vám teď ukázal. Takže já jsem tam zavolal results.ok, čímž říkám, chci vrátit status score 200 a ten objekt time vezmi a serializuj to do JSONu. Jo, nic jako dalšího tam zatím není. Je to jako výchozí formát, jo, protože tahle ta jednoduchá verze, oni tomu říkají teďka minimal APIs, tak ta dělá v podstatě to, jestli si dobře uvědomuju, že se kouká do HTTP hlaviček a pokud tam vyloženě není požadován třeba formát XML, tak tam by to možná vyhodilo nějakou chybu 405 nebo něco takového, tak ono to provede automaticky serializaci do JSONu. Tady ta nová verze nic jiného neumí, to udělali fakt jenom jako takhle jako jednoduše. Tenhle ten jakoby zápis je určen fakt jenom pro API. Kdybyste to chtěl jako ohnout, tak šlo by to. Tady jak je vlastně ten results OK, tak byste si musel napsat, tam ukážu, nějakou vlastní metodu, která by vracela jiný e-result. Kdybyste podědil e-result a vrátil byste třeba HTML object result a tam byste mohl to nějak třeba nějak parsovat. A za malou chvilku hnedka ukážu demo, kde ty vaše otázky ještě pokryjou další věcí. Jo, nějaký ještě dotazy? Tak a tím se teď dostáváme další věci. Teď už jsme jako v prostředí webu. Ukážeme si velmi jednoduše, jak tohle to přepnu ještě do MVCčka. No, to je vlastně jako velmi jednoduchý web. Takže ten stejný REST endpoint udělám, ale bude to využívat MVCčko, což aby to mělo nějakou trošku nějaký přehled, nějaký pořádek v tom byl, tak udělám složku, která se jmenuje controllers a do ní si přidáme timing controller. No a aby ten controller fungoval, tak já už tady vlastně všechno mám, protože jsme si řekli, že to součástí toho frameworku, nám stačí controller base, to podědím a to mi dává k dispozici nějaké další věci. A já vlastně potřebuji jenom říct, že mám tady metodu, která bude vracet eActionResult, tak to není eResult jako předtím, ale teď je to eActionResult. A pojmenujeme ji třeba getTime, to je celkem asi jedno. Teď potřebujeme říct, že to má reagovat na HTTP get, požadavek, a ještě tam dáme routu, což by se dalo dát i za to HTTP get. Takže já to dám time 2, aby to bylo odlišné, aby to fungovalo obojí najednou. A tady není results.ok, ale tady je prostě OK, připravená metoda, a to je na tom controller base. A zase zatím funguje ten stejný serializer, takže kdybych to chtěl udělat stejným způsobem, tak bych vlastně jenom vzal tenhle ten řádek, hodil si ho do kontroleru a řekl, že chci vrátit time. To, že to je součástí frameworku, ale ještě neznamená, že je to tam zapojený, takže to ještě potřebujeme zapojit. A to se dělá tak, že v builderu, kde je veškerá konfigurace, je kolekce service. Tomhle mi zpřístupňuje service collectionu pro účely dependency injection, kde zaregistruju všechny servisy, co chci používat. A ten framework mi automaticky z toho kontejneru vytáhne tu servisu, kterou pak potřebuju a udělá to za mě tu dependency injection. A já tady jenom řeknu, že chci používat kontrolery. A místo toho map get, nebo kromě toho, řeknu, že chci map controllers. To znamená, chci od něj, aby se podíval do kontroleru na ty jednotlivý routy, jestli tam není nějaký match, který by jako odbavil. Čili teď, když to spustíme, tak pořád by měla fungovat ta time a měla by fungovat time 2, dělá to úplně to samé. Ale už je to pomocí toho MVC.
Stačí, že to dědí z toho controller base a on to pak při startu dohledá všechny tyhle ty atributy nad tím. No. Já jsem tady zmínil pojem dependency injection. Bez kterého se asi dneska už dobře neprogramuje. Takže tu timing servisu můžu zaregistrovat, třeba jako transient servisu, nebudu to dělat proti interfejsu pro nějakou jednoduchost. A tím, že ji zaregistruju, tak teď můžu v obou těch mechanismech říct, že ji chci jako resolvnout. Jo, nemusím ji tady vytvářet přes ten new operátor, že jo, to už asi nikdo moc nedělá. Tak já mu jenom tady řeknu, aby mi tu timing servisu vrátil, bude to nějaká svc. A tady zavolám svc getCurrentTime. Úplně stejně to udělám v kontroleru. Tady k tomu použiju konstruktor, to znamená, řeknu, že tady potřebuji timing servisu. Nechám si vygenerovat konstruktor, ve kterém ta servisa je. Asi to může být ještě read only. No a tady místo toho, abych použil ten new operátor, tak použiju svc getCurrentTime. Nemělo by se nic změnit, pořád to funguje úplně stejně. Ale rozdíl je v tom, že tu instanci za mě vyrábí už automaticky ten .NET framework. No. A co s tím udělám teď ještě, abyste věděli, co tam funguje dál, je, že z toho udělám plnohodnotnou jakoby MVC aplikaci, která bude renderovat HTML. Takže z tohohle API teď udělám, že to bude vracet prostě HTML na ten čas. K tomu budu potřebovat pár věcí. V první řadě teda si na to udělám nový endpoint, aby jsme tam měli všechny ty předchozí věci. Bude se to jmenovat Time 3. Naming úplně moc tady nevymýšlím chytře. Bude se to jmenovat Time 3. Abych mohl vrátit ale HTML, tak už mi nebude stačit ta controller base, ale budu potřebovat dědit z controller, která toho umí trochu víc. A konkrétně to, co já potřebuju, je udělat return view. Return view vlastně říká, vezmi nějakou šablonu a strž do ní tady ten objekt, zjednodušeně, a postarej se o to, aby se to tam po té šabloně nějak jako rozprsklo správně. Jako pod pokličkou ve skutečnosti ten objekt, který tady předám, dávám do modelu, jo, který je pojítkem mezi tím viewčkem a kontrolerem. Mohl bych to teďka dělat tak, jak Microsoft navrhuje pomocí složek a tak, já si tady trošku usnadním život a rovnou řeknu, kde to viewčko je a hodím ho tady k těm kontrolerům a pojmenuju to třeba index.cshtml, dáme to a možná to dáme do složky views, ať to není úplně fombinec, a předáme tam ten time. Takže nebude to OK, ale return view. Pořád je to stejný action result, je to rozhraní, takže to nic moc neřeším. Teď to index.cshtml musím vyrobit, takže udělám si tu novou složku, která se bude jmenovat views a udělám tam soubor razor page, myslím, že jo, když tak to upravím, a mělo bys to mít index.cshtml. Tak. Dají se používat pak různý layouty a takovéhle věci, co já tady teď pro jednoduchost udělat nebudu, proto je tady layout 0. A model, který tady budu používat, model bude time info. To se tady vlastně uvádí, aby ten framework vlastně viděl, s jakými daty pracuju. A reálně model, jakožto teda mezi kontrolerem a tím viewčkem, je tady trošku rozsáhlejší. Mám tady třeba HTTP context, který mi říká něco málo třeba o requestu. Context.request, context response tady mám. Je tady poměrně dost věcí, třeba je tam informace o aktuálním uživateli. To všechno je součástí toho modelu a tohleto model je takový trošku zavádějící, to jako říká, jaký data tam používám v tom modelu. Celá ta syntaxe, Microsoft to označuje jako Razor, je vlastně kombinace HTML, to vidíte, a ten zavináč a složený závorky vás přepíná do syntaxe C#. Takže je to vlastně kombinace C# a HTML. Takže kontroler by měl být spokojený, že už vidí tady ten CSHTML soubor. Předávám tam tenhle ten model. Tady bych mohl teoreticky třeba udělat H1 a říct, že tam bude model.now. Dobře, model jsme si ukázali, že ten time info. Říkám to správně. Jo.
Time Info. No a tady to můžu asi nechat tak, jak to je. No a protože teď už nepoužívám jenom API, tak tady místo toho add controllers musím mít add controllers with views, abych tam ještě zaregistroval další servisy z toho Razer engineu. A jestli jsem na nic nezapomněl, tak tohle by mělo teoreticky stačit. To byla ta jednička, že jo? Pak je tam dvojka, my jsme měli trojku a vrací se HTML. Ještě můžu ukázat zdroják, že je tam fakt to, co jsem tam vymyslel. No teď jako neřešíme teda, že tam není nějaký layout a takovýhle věci. Ale co je vlastně zajímavé, je, že všechny ty jednotlivé ukázky, co vám ukazuju, jsou v jednom projektu, že to vlastně můžu takhle kombinovat, že můžu mít MVC aplikaci, REST API a další věci. Tak, napadá vás tomu něco? No, já bych teďka možná udělal o tohle krok dál, to jsme si ukázali takový ty tradiční typy aplikací, teď bych vám chtěl ukázat ještě Blazor. Blazor je taková jako, Microsoft tomu říká docela jako inovativní technologie, která běží ve více hostovacích modelech. První model, který vám ukážu, se jmenuje Blazor Server. A Blazor Server, to jsem si nedělal teda slide, ale pomůžu si tady velmi rychle třeba tímhle obrázkem. Blazor Server je vlastně technologie, která funguje tak, že se naservíruje do webového prohlížeče JavaScriptový soubor, který zahájí komunikaci se serverem. Na tom serveru se mezi tím vytvoří stav uživatele. A zároveň k tomu stavu uživatele se připojí aktuální stav domu. To znamená, že to, co uživatel vidí v tom prohlížeči, to HTML, tak to je okopírovaný na serveru. A ten Blazor server umí to, že vy vlastně programujete v .NETu a C-Sharpu a v tom děláte kompletní UI. Uživatel kliká v té frontendové aplikaci, v té klientské aplikaci a každá změna, kterou ten uživatel provede, každá akce, se interpretuje jako nějaký požadavek na server. Na tom serveru se přepočítá ten dom, a rozdíl toho domu se posílá zpátky do prohlížeče, kde se to překreslí. Používá se k tomu technologie SignalR, která používá typicky WebSockety. Takže za vším vlastně běží ve finále WebSockety a po nich putují ty jednotlivé instrukce na server, co se mění v UI a server říká, jak se má to UI překreslit. Ten původně naservírovaný JavaScript se postará o to, aby se ta stránka změnila. Snahu je samozřejmě, aby vývojáři nebyli obtěžovaní JavaScriptem a mohli normálně fullstackově programovat webové aplikace. Takže já tady udělám novou apku, bez toho má timing Blazor server. A .NET new Blazor server. Tak přemýšlím, jak to tam uděláme. Asi to zase připojím do té solution, aby to bylo všechno na jednom místě a pak s tím něco budeme vymýšlet. Teď už jsem to jako nějak nesvepoval do toho Blazor serveru, protože toho kódu je tam výrazně víc, to jako asi nikdo z hlavy nechce psát. Ale kdybychom se podívali na tu strukturu samotné aplikace, tak zase je tady program.cs. A vidíte tady věci, které už jste dneska viděli. Je tam builder, web application create builder, to je stejné. Tady se pak zapojují nějaké servisy, konkrétně Razer Pages a server side Blazor. Pak se to zbuildí a pak je tam nějaká konfigurace typu HTTPS redirection, to asi tušíte, redirection na HTTP na HTTPS. Use static files slouží k servírování statických souborů, které jsou ve složce www.root, takže tam je třeba nějaký CSS favicon.ico, tak když dá někdo tu URL lomeno favicon.ico, tak to naservíruje statický soubor. A pak je tam use routing, to tam je vlastně takový zbytečný, to nemá cenu se nějak ani rozpitvávat, to je tam implicitně i. A Map Blazor Hub pak dělá to, že ten požadavek posílá na takzvaný Blazor Hub, který má za úkol routovat. Ale je tady ještě jedna věc, map fallback to page, podtržítko host, a to je vlastně stránka,
která obsahuje jenom komponentu, něco jako v Reactu jsou komponenty, nebo v jiných UI frameworkcích, tak tady je komponenta, která se jmenuje app. Používá se tu layout a ten layout je vlastně takovou HTML obálkou celé aplikace. A co je důležité, je, že tady právě ten JavaScriptový soubor. Jinými slovy, když uživatel přijde poprvé na ten web, který vám teď ukážu, tak první, co se musí udělat, že se mu vyrendruje úplně klasický HTML s tím JavaScriptem a ten JavaScript teprve naváže spojení proti tomu serveru. Jde to z klienta směrem na server. To jako je celkem jednoduchý. No a potom, když už se to spojení naváže, tak pak vlastně všechny události, co se tam v té aplikaci budou dít, už fungují po těch websocketech. Tak, je to spuštěný. No, tohle jako nějaká výchozí aplikace. Mám tady tři stránky, home, counter a fetch data. Asi to, co bych mohl tady teď ukázat, je, že když to tady nějak jako takhle promáznu, kliknu tady třeba na counter fetch data, tak tady neprobíhá klasický požadavek na server. Jo, vidíte, že se tady jako nic moc neděje. A to bych musel se podívat někam. Teď přemýšlím, kde bych to našel. Jo, tady, děkuju. Jo. A vidět to teda není. Tak zkusíme tady nějakou událost. Pořád to není vidět. Zvláštní. Teď už to tam asi vidět bude. Tak, tady už vlastně měla by vidět teďka ta komunikace. Že vlastně budu klikat na to tlačítko, tak se něco odehrává, odesílají se nějaký binary messages. V podstatě v tomhle kliknutí se jenom posílá informace, že jsem teda klik na nějaký ten prvek s nějakým jakoby identifikátorem. Ten server tam udělá výpočet, spočítá, že by tadyhle to current count mělo být teďka 5, pošle tu 5. A ten JavaScript tu 5 tady prostě zajistí, že se tam překreslí. Takže co je na tom zajímavé, je, že se to odehrává na straně serveru, přestože ten uživatel dělá události na straně klienta. Když se na to podíváme, jak to vypadá pod pokličkou, tak teď jsem na stránce counter. Trošku zvětšíme. A tady je vlastně všechna ta logika schovaná. Je tam vlastně nahoře direktiva page/counter. To je ta stránka, na který to teďka je, protože přesto, že tam nedocházelo k odesílání klasických HTTP požadavků, tak tady ta URL se mění. Takže to je URL. Pak je tady page title. Když je to takhle tím zeleným tady, tak je to konkrétně komponenta page title. Ta se stará o nějaký JavaScript interops, které vezmou ten název a zpropagují to do title té stránky. A pak je tady klasický HTML a to, co je tady vlastně tak jako výkonný kód, je, že nad tím batonem je tady zavináč onclick, což je jako jedna z událostí, který ten Blazor podporuje. A ve chvíli, kdy se provede událost onclick, to znamená kliknout tlačítko, se zavolá increment count, což je metoda. To je to vlastně tím zavináč code. Je to zase teda kombinace HTML a to C-sharpovýho kódu. Zavolá se metoda increment count, která aktualizuje privátní proměnou current count na jedničku, na dvojku a ta, protože se používá tady, tak se tam prostě vykreslí. Celá magie. Je to super v tom, že nemusím umět vlastně JavaScript pro to, abych takovýhle aplikace vytvářel. To je jako první obrovská výhoda. To radši tady položím. A druhá obrovská výhoda je v tom, že nepotřebuju API k tomu. To je možná ještě zajímavější. Samozřejmě mohl bych komunikovat s nějakým restovým API, ale nepotřebuju to tady, protože jsem na serveru, tak se nemusím bát přímo z toho serveru třeba připojit proti nějakému datovému úložišti a ty data vytáhnout z databáze. Což jako u jiných UI technologií tady to úplně neuděláte. Třeba Blazor WebAssembly běží na straně klienta, tak tam asi těžko jako v těch DLLkách chcete mít connection stringy do databáze a komunikovat tam s databází. Ale tady si to můžete bez problému dovolit. Tak, je tady vlastně ta komponenta app, o které jsem mluvil, že se tam jako jediná vyrendruje, to je rootová komponenta, tak v případě, že ta URL existuje, to tady ten scénář, tak tady vlastně se jenom říká, že se má použít jakýsi main layout a ten main layout obsahuje, to je shared, předpokládám někde, obsahuje vlastně tu takovou jako základní strukturu stránky, je tam zase komponenta nav menu, body,
a tam se vyrendruje samotný obsah. Pak je tady záložka fetch data, můžeme si ji taky ukázat. Záložka fetch data, vidíte, že velice rychle ukázala nějaké jako informace o počasí, to jsou jako náhodně vygenerované data. Fetch data funguje velice podobně, ale je tady nová direktiva inject. Ta direktiva inject říká, nebo chce od toho frameworku, aby tam injectnul zaregistrovanou servisu, která se jmenuje Weather Forecast Service. Ona tam byla zaregistrovaná při startu aplikace. Jo, tady máme, je to nějaký singleton pro testovací účely. Ta servisa umí akorát vrátit nějakou předpověď počasí vymyšlenou. Takže fetch data vlastně dělá jenom tuhletu věc, že se koukneme do kódu, má tady metodu onInitializedAsync, protože každá komponenta má nějaký životní cyklus. Ten tady v tom případě má override nad onInitializedAsync, to je tam ten moment, kdy se ta komponenta inicializuje a chcete do ní dostat data. V ten moment, který se vykresluje ta samotná komponenta, tak se zavolá forecastService.getForecast a uloží se to do této proměny, která obsahuje array. No a tady samotný kód říká, pokud forecast je 0, tak to znamená, že loading, protože ještě se neproběhla inicializace, ještě nemáme data, takže forecast je zatím 0. Ale jakmile to proběhne, tak ten forecast už má ten array samotný, tak začne platit tady ta větev a vyrendruje se tabulka se všemi těmi informacemi o počasí. Tak máte k tomu nějaké dotazy tady té technologii? No, má to nějaký tyhle ty trade-offs a výkon je jeden z nich. Co se týče výkonu, tak ten typ aplikací je úplně ideální třeba pro nějaké intranetové webové aplikace, pro aplikace, kde máte prostě pár tisíců, deseti tisíců uživatel, protože samozřejmě každá nová inicializace té aplikace, inicializace míněno prostě, že ji vezmu a otevřu v nový záložce, znamená vytvoření takzvaného circuitu, to znamená, že se na serveru musí vydedikovat nějaký prostor pro toho uživatele, pro ten jeho dom, pro ten jeho stav. A ten tam vlastně do té doby, dokud ten uživatel neudělá nějaký graceful ukončení, zavře záložku nebo prohlížeč, anebo nedojde k pádu té aplikace. A do té doby tam ten stav je, takže s rostoucím počtem uživatelů dost dramaticky roste jako požadavek na množství operační paměti na serveru. Blbě se to pak samozřejmě i škáluje, protože ten uživatel ten stav má na nějakém serveru jednom, že jo, a to jako je taky trošku problematický. Ale dá se to řešit třeba pomocí Azure Signal Air, kdy pak vlastně ta technologie Azure Signal Air se stará o uchování toho stavu těch samotných uživatelů, dá se tam pak zapojit více serverů. A vlastně, co jsem viděl ty měření, tak opravdu nějaký 10 tisíce, někdy 100 tisíce uživatelů těch výkonnějších instancí nejsou problém. To provoz je pak dražší. Problém jsou pak třeba takové věci, jako je offline stav. Problém je prostě, když ten uživatel ztratí konektivitu, typicky na mobilním telefonu, tak už se nenaváže, to už prostě nejde. Když se to nestihne do nějakého času, tak ten circuit se zabije a musí se znova všechno inicializovat. Super, tak jo, ještě vám ukážu jednu věc. Pravděpodobně asi poslední, která je taková za mě zajímavá. Já totiž založím úplně tu stejnou aplikaci, ale bude se to jmenovat Blazor Web Assembly, což bude úplně to samé, co jsme si teď ukázali, akorát s tím rozdílem, že tam nebude to signál Erko, nepoběží to na straně serveru, ale poběží to přímo na straně klienta. Teď už to nebudu dávat do té solutiony, to jsme stejně asi nevyužili. Na první pohled ta struktura aplikace vypadá dost podobně, téměř stejně. Tady zase program.cs, ale trošku jednodušší. Tady v tom případě se do toho builderu přímo registruje ta samotná root komponenta. A druhá odlišnost je tady v tom, že se tu používá, jestli to teďka najdu tady, že se tady přímo používá index.html
Už tam nejsou ty Razer Pages, jak jste viděli, ten host a layout, ale tady vyloženě statický HTML soubor. Druhá odlišnost je v tom, že tady není blazer.server.js, ale tady blazer.web.assembly.js. A v tom jako z pohledu té struktury projektu je asi tak jako všechno. Zase je tady appraiser, to je ten, ta rootovací komponenta, to je stejné, to vidíte. Je tady counter, ten vypadá také úplně stejně, žádná odlišnost. A fetch data vypadá téměř stejně. Je tu jedna odlišnost v tom, že se tu neinjektuje přímo ta servisa, která tahá data, ale tady HTTP client. Protože Blazor Assembly běží na straně klienta, tak tady jako nechceme komunikovat přímo s nějakou databází, ale pomocí HTTP klienta komunikujeme s nějakou vzdálenou službou. No, tady si představte, že je kompletní URL, tady je přímo jako vzaný nějaký lokální JSON, ale typicky by to bylo volání, já nevím, moje api.cz/sample-data-weather-json nebo lomeno weather. Tak, tady je trošku pak už rozdíl v tom, že když tu aplikaci spustíme, tak viděli jste tam krátkou dobu loading, jo? Je to z toho důvodu, že vlastně ten vykompilovaný kód, který se tam spustil, tak ten se musel přenést na toho klienta. Já už jsem to nestihl zachytit, to nevadí. Ale vlastně všechny ty DLLky, které tvoří tu samotnou aplikaci, tak ty DLLky se musí přenést na toho klienta. A runtime, který tam je, ty DLLky musí připravit pro WebAssembly. Ono se musí překompilovat do WebAssembly. Pak následně už se to cacheuje, takže tady vidíte cache storage a tady vlastně ty DLLky už jsou nakešované, ale jich jako fakt hodně. Nevím teď, kolik to bude, jestli je to 40 mega nebo něco takového, to ty nechci kecat. Ale prostě ten initial load chvíli trval, to jste věděli. To je jako velká nevýhoda tady té technologie, že prostě na začátku se to musí všechno přenést do toho browseru. Ale jakmile se tak stane, tak už vlastně to tady nakešovaný a teď kdybych to otevřel do nový okna, no, byl tam teda taky loading ku podivu, ale už je to jako připravený na ten normální běh. Takže tady v tom případě odpadá ten problém, co jste tady zmiňoval, třeba s tou výkonností. To tady není, protože tady je to dáno limitem toho uživatele a jeho zařízení. Ale je tam zase ten výhoda v tom startu, že se tam musí přenést hromada knihoven. Jinak teď už je to všechno stejné, takže vlastně, když tady budu klikat, tak samozřejmě nic tam nebude dít, protože je to všechno stav, který je na straně toho klienta. A rozdíl bude akorát u toho fetch data, protože u toho fetch data se musí poslat ten HTTP požadavek někam a stáhnout ty samotné data. Takže tady u toho fetch data by už mohl být třeba vidět, že se něco delší dobu načítá, než v případě toho Blazor serveru. Co je na tom asi hezký, to jste asi pochopili, proč jsem to takhle záměrně založil hned po sobě, že vám ukazuju úplně stejný kód, který má za sebou jako nějakou jinou jako technologickou, nějaký technologický vybavení, to, jakým způsobem se odbavuje a řeší. Jednou je to na straně klienta s využitím REST API, po druhé na straně serveru, bez jakýchkoliv API, bez JavaScriptu, ale vlastně ty komponenty píšete pořád stejným způsobem. Takže když si ve firmě pak napíšete takhle X komponent, tak je můžete používat na obou těch hostovacích modelech podle potřeby. Tak, já to ještě zkusím zvětšit. Tak, to jsme si ukázali asi jako takový základní věci, co ten .NET umí. Říkám základní, protože jsem webový vývář, tak jsem vám ukázal ty webové věci. Stejně tak další hodinku, dvě bychom mohli strávit, jen kdybych vám ukázal, že to převedu do nějakých WinFormových aplikacích, okenních aplikací, Windows univerzálních aplikací, aplikací pro Xbox a dalších věcí. To prostě už je jako jednoduchá věc. Jenom musíte znát ty triky, jako že tam musí být nějaký třeba manifest soubor, to musí nějakou strukturu, ale ten kód, co jenom naprogramujete, můžete takhle pořád používat. .NET má docela širokou komunitu .NET vývojářů a tady je několik odkazů, které by vás mohly zajímat. Na stránce vuk.cz je databáze videí, je to pravidelně aktualizovaný. Dva dny zpět se konala tady v Brně konference Vuk Days, ta se koná každý rok. Jsou třeba 30 přednášek, něco jako je OpenAlt, ale zaměřená výhradně na .NET. Ty přednášky jsou pak k dispozici zdarma, ta konference je taky zdarma, takže tam můžete načerpat plno inspirace.
Pak existuje geekcore.cz, což je web, kde jsou různé akce oznamovány, protože v té komunitě je plno nadšenců, kteří dělají různé přednášky nebo meetupy ve svém volném čase. Konference .NET Days, ta je tady teď momentálně navíc, ta se ten rok konat nebude, nějak to nedokázali rozdejchat po covidu, ale existuje .NET Conf.net, která je teda v angličtině online, bude probíhat 8. listopadu 2022, bude tam představena nová verze .NETu. A pro lidi, kteří jako se v tomu .NETu hodně věnují, tak Tomáš Hercek, jeden jako ze známějších MVPků v Čechách, pořádá konferenci Update konference, která je teda kompletně v angličtině, je placená, ale sjíždějí se sem lidi z prakticky z celého světa, i z Microsoftího týmu jsou tady vždycky lidi, protože plno lidí z Čech pracuje v Redmondu. A na té konferenci jsou pak takové jako hlubší témata, jo? Než jenom to, že jako se dozvíte, že jsou novinky, tyhle ty a tyhle ty, tak dozvíte se, jak to funguje na pozadí, co tam ten tým jako reálně řeší, věci kolem výkonnosti, prostě věci, jak fungují pod pokličkou. Já píšu dotnetnews.cz, to jsem tady zmiňoval, to je zpravodaj, kam se můžete zaregistrovat, nic to nestojí, můžete se kdykoliv odhlásit a tam teda píšu pravidelně o těch událostech. A já pak dělám různý školení a různý aktivity. Pravděpodobně jsem v dotnetu asi jediný konzultant, který se tím živí takhle na full time. Většina lidí to dělá tak jako po večerech, jako takovou zábavu. No a to jsme se dostali na konec. Jsem si strategicky nechal ještě nějaký prostor pro vaše dotazy, protože třeba vás zajímá něco, co jsem tady vůbec nezmínil, tak to můžete využít. Koho dotnet zaujal teda? Dáte tomu šanci někdo? Jo, já se tím do určitý míry pořád živím. No. Když mám příležitost, tak na nějakým projektu se ještě do nějakého projektu se zapojím. Dlouhý léta jsem se živil. Asi jako 10 let zpátky jsem začal s dotnetem. Možná už 11 let zpátky. Programovací principy jsou taky stejný, ale největší přínos bych tam dával, to všechno funguje dohromady. Jo. A mi super to, že opravdu ty věci, co se jednou naučíte, pak jako dlouhá léta používáte. Jak jsem tam ukazoval, že se objevil .NET Core a .NET, tak tam byla jako nějaká přechodná fáze, kdy se tam nad tím použil jako jakýsi .NET standard, aby ty věci byly prostě pořád stejný. Takže opravdu ty lidi, co dneska přechází z .NET frameworku na .NET Core, tak se naučí nějaký jiný věci, jakože jinak se ta aplikace spouští a má možná nějaký věci trošku jinak, nějakou strukturu, ale ty API jsou všechny stejný, třeba kryptografický API všechny stejný. Prostě bez změny, to je na tom jako úžasný. No. A jinak, proč vám to přijde povědomí, je jednoduchý, jo, protože Microsoft se inspiruje jako ostatníma platformama. Minimal APIs, to je inspirace Express.js, MVCčko, tam na tom asi jako nic moc není. Ty middlewary, to všechno, inspirace PHP, Laravel, webový hosting, který tam používají, tam používají interně Kestrel, jako webový server, hodně rychlý. To všechno jsou jako věci, kterýma se jako inspirovali někde jinde, jo. Už viděli, že to funguje, takže to v podstatě obšlehli. No. To teď, jako pořád to žije, pořád se to dá používat, ale směřuje to k tomu MAUI teďka. To je to, co oni teďka tlačí. Jo. Je to hodně jako zase o rebrandingu. MAUI jenom chce s tím snažit dát najevo, že je to zase něco nového. Dost věcí se tam teda změnilo, ale je to jako nástupce i těch UVPček. Takže vlastně v MAUI jste schopný dneska psát zase ty desktopové mobilní aplikace. A mobilní aplikace teda jak pro Android, tak pro iOS. Máte tam sdílený kód, jenom tam máte prostě většinou ty prezenční projekty trošku jako samostatně rozdělený. A jak jsem tady ukazoval ten Blazor server a Blazor Web Assembly, tak je tam ještě nějaká nová iniciativa Blazor Hybrid, ta teďka vyjde v .NET 7, kde se vlastně snaží ten Blazor, jak jsem tady ukazoval, ještě jakoby dostat do toho MAUI, propojit to vlastně, že byste používali obě tyhle ty věci současně. S tím, že ty rozdíly jsou pak ekologicky v tom, že
a si v tom MAUI můžete sáhnout na nativní vlastnosti těch zařízení, které vám poskytují, různý senzory a takovéhle věci. Což u Blazor serveru třeba prostě neuděláte. Jo. U Blazor serveru tyhle věci nemáte k dispozici, ani když děláte webovou aplikaci. U Blazor Web Assembly, protože to na klientovi, tak tam si na ty věci sáhat můžete. No, to jsou takový ty drobné nuance v těch modelech, ale jako programovací model je furt stejný. No. Tak jo, skvělý. Máte tady kontakt na mě, když vás cokoliv napadne, můžete se na mě obrátit, zeptat se, rád vám poradím, případně vás odkážu na nějaký další zdroje. Užijte si teda zbytek konference. Děkuju.